Dnes jsme pro vás připravili ještě druhý nerozumný piknik a tentokrát se konal v Pražské Zoo. Co nejdýl vydrželo, aby to fungovalo tak skvěle, jak to funguje do poslední. Co nejdýl vydrží a teď co něco chodí u vás, ale jak jsme za to nejvíce. Hodně dobrých prodejů a akcí. Letošní narozeninové oslavy jsou u konce. Děkujeme, že jste slavili s námi a těšte se, co pro vás vymyslíme příští rok.